Čaute lidi, já jsem Semtex a dneska jsme u krátkého tutoriálu, jak si zlepšit grafiku na Counter-Strike 1.6 non-steam. Takže první, co uděláme, připojíme se na nějaký server. A prostě dáme si tak. A vidíte, mám tu prostě takovou blbá grafika a mám to ještě k tomu v levé ruce, a když to chci mít v pravé, dám nastavení, držení zbraně a pravá ruka a nejde mi to prostě dát do pravé, takže první věc, co uděláme, odpojíme se ze serveru, dáme nastavení, to se vám tak zobrazíme tady klávesnice, myš, audio, video, hlas, game size a multiplayer, tak dáme video a tady je render, tak tady je software, OpenGL a D3D, tak to dáme do OpenGL a tady si prostě nastavíte rozlišení a tak dále, já mám tady tohle. Dáme Apply, teďka mi to vyrestart, teďka se mi ta hra vypne. No, tak, vypne, pěkně. Spustím to znova, tak. A načte mi to, doufám teda, no, mělo by. Staví, ještě se podíváme na, teďka to máme v tom OpenGL, a to na nějaký server. Znači tak, jak vidíte. Tak. A vidíte, prostě mám to v pravé ruce a můžu si to dát i do levé, pak zase i do pravé. A mám prostě o hodně lepší grafiku. A tohle bude asi konec tohoto krátkého tutoriálu, jak si dát Counter-Strike do lepší grafiky. Pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like. Pokud mě chcete podpořit, tak dejte odběr a pokud se vám video nelíbilo, tak mi napište do komentáře, co bych měl zlepšit a to bude asi jakože no jo, to asi ukončím, takže zatím